Zdravím lidi, jsem tu se spotem Michal a Václav a dneska se jdeme zase totálně velkou zarostlin. Prostě to tu je totálně zarostlin, jakože extrém. Takže jdeme. Já to nechám připravený, jako, to jsem jim neřekl. Ty zarostlý jako Já žiju po chodě, musím se zeptat. dívejte, jak je to hluboko. Bráško. Už, hele, tady už je to dobrý, to je nějaký kompost, nebo co to je? Jablka. Fuj, to smrdí, ty vole. Kluci už se dobývají. Jsme tu. To chce lajky, vole. Jsme za tohle. Kupci, vole. Minimálně 20 lajků, Jo. To víc, 50. 50 lajků, Tam za tohle. 500 zhlédnutí a minimálně plus 10 odběrů, jako jo. Jdeme. Takže tohle to, je to fakt není. Tohle jako vážně už není prdel. To je nějaká hnus. Kde? Ty vole, tam je pes. Zrejte. Ty vole, jdi kurva.